Čahoj, čazdár a nazdár u dalšího Lemplova. Lemplení SnowRunneru, protože kdo jste viděli předchozí díl, tak víte, že skončil totálním failem. A já doufám, že si tady dneska spravím chuť na tomhletom úkole. Máme tady totiž takový menší úkol. Jo, menší. Hlavní úkol. Po pytlácké stezce. Já si tady jenom vyčistím ty průjezdní body. Tak, tohle to by mělo být úplně jako úkol na hned. Bez jakýchkoliv obtíží. Pokud se převrhne, máme tady spoustu stromů. Jenom ta stezka bude taková trošku horší. Tak. Je to tady samej strom, samej bordel. A musíme to obět okolo. Takže to vezmu tady vlevo. Protáhneme se tady skrz ty stromy. Tak. Ono to bude takový celý jako trošku pytlácký. Hele, já vám přehodím čas. Máme 6. ráno. Ať tam něco vidíte. Takže nelekat se. Tak. Říkám, tyjo, kdybychom tady fakt měli nějakýho jara nebo něco takovýho. Tatarina. Jak jste mi psali komentář. Tatarina. Tyhle, to by se jezdilo. No jo, jenomže my ho máme úplně na cizí mapě, že? Ne, že bychom si ho koupili ještě druhýho. No, ty vám to tady nechce jet vůbec. Máme tam u závěrku. Snad se tady nějak proškrábne, no. Tak. Máme tam má automat. Jasně. Ty ale pojď. Pojeď, ti říkám. Já, tak tady to úplně po dobrém nepůjde. Pomůžem si. To je OK. A dáme si tam diferát. Trošku rychlejší převod a stejně nám to nepomohlo. Tak, přitáhneme se. Ty a ono stejně nic, jo. Nebo nějaký, nějaký zakletý místo. A koukám, že ono to tady je zakletý celý, ty krása. Já se nevzdám jen tak. Ale tam je nějaký auto. Tam je nějaký nákladák. O tom vůbec nic nevíme. OK. Já se přitáhnem. Tyhle, tady je to ale fakt peklo. Je to fakt peklo. Tak, no ty krásu, teď se tady rozjedeš, víš. Už se nepřevrátíš, ty. Hej, jouda. Ale pojď, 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 ale. Máme tam rychlý jelko. Tyhle, mi neříkej, že tady je další úkol. Na záchranu dalšího vraku. Fakt, že jo? Zobrazit úkol, hele. Přijmout. Zabavený nákladák. Co to je za úkol? Zabavený nákladák. No, tak scoutem to tam fakt jako neodvezu. Dobrý, no. Tak máme. Máme další úkol. Hele, teď musíme dojet tady dolů. To bude jaký sranda. Já se zkusím trošku vyhnout blátivý stopě. Musím to tady jako projet bokem. Tak. Takhle já. Yes. Tak ten diferák si ze mě dělá srandu. Já ho tady docela potřebuju. To nejsou ty místa zrovna dvakrát blízko vedle sebe. Stále bylo za cestu. Doufám, že jdu správně. Já jedu. Tak. Musíme tam dát háčko. Tady je to z kopce. No, tohle nevypadá zrovna dobře. OK. Dobrý to je.
Tak, padám trošku po té trávě. Já si myslím, že mi nepomůže vůbec nic. To bude plný bordelu celý. Tak. Jdu to po trávě. Ne, já se prostě budu vyhýbat tomu blátu. Protože tam to prostě nejde. Tak tady do trávy zase. Hele, a máme druhý místo, jo. Nějak. Teď je tady ještě jedno. Tak. Já vůbec nevím, jak se dostanem. Protože... tady žádná cesta není. Tady v tom lese. Tady sice nějaký cesty jsou. Jestli to bude průjezdný tady, takhle. Nebo tady. Já vůbec nevím. Máme si tam diferát. To bude trošku zakopaný pes teďka. Já bych to zkusil vzít tady na mé podél. Ale to nějak dopadne. Ale co se může stát? Tak to utopíme. Se nějaká loď. A tady se dá jet, jo. Budeme sledovat tu vodu. Budeme se držet té vody. Těch kamenů. Tak. Tady se mi to trošku jako ztrácí. Já mám spíš pocit, to každou chvíli utopíme. Zatím to netopíme. Zatím to jako jede. Tady bych se možná držel trošku vpravo. Tady bych to vzal rovně. Tady to je v pohodě. Máme nějaký vrak lodi. Krásně, no podívejte se na to, tady je další úkol. To snad není možný. No, tak už vidíme, jak odsaď vezu tohle. Hele, jsme u toho, úkol máme splněný, což je jako v pohodě. Ale teď nevím, jako co s tímhle. Hlavně, mě říkají, že tohle něco dám za skauta. To jako ne. Já k tomu zkusím couno. Zkusím to připojit. No to ne, tohle. A counem. Páme se na ten úkol. Přijmout. Recyklace. Nějaký úkol recyklace. No, pojď si kam to až mám odvíst. To se jenom zbláznili. Spustit sledování. Kudy to tady jako mám protáhnout? Ty krása. No nic no, tak to si necháme jako další úkol. Tak zdar příště, pište komentáře, díky za sledování. Hlavně ty lajky, hlavně lajky, lajky, lajkovat videa. Díky moc, čau čau. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.